Jedna, dva, tři, osm, patnáct, šestnáct, devatenáct, dvacet dva, třicet. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát, už jdu. Piky, piky, kamera. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát. Znova, depla. Jedna, dva, tři, patnáct, 25, 28, 30. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Už jdu. Tak já nevím. Piky, piky, kamera, ne asi. Poslední šance. Jedna, dva, patnáct, třicet. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Už jdu. Tak a dost. Tak to by stačilo. Kdo neumí dodržovat pravidla, tak nehraje, jo? Stačí. Já mám jenom jeden nerv. Zdravotní klaun.